Příští zastávka, výstaviště Holešovice. Já doufám, že všem Spartanům měla radost. My jsme společně s fotbalovou Spartou zvolili takový decentní design, připomínající jenom tu tradici. Já se přiznám, že co jsem v Praze, tak jsem ještě tramvají nejel. Ale tyhle ty tramvaje jsou moc hezký a jsou spartianský, takže myslím si, že děti to zaregistrujou a určitě se pojďme svést. Mně se líbí moc, já myslím, že to je výborný nápad a doufám, že se to líbí i ostatním. Do školy jsem jezdil tramvají, teď už mám to štěstí, že mám auto, takže už to tak nejezdím. Pro cestující, který se tady prohlídnou fotografie historii ty Sparty, tak je to myslím takový zpříjemný cestování, takže když naskytne se tomu nějaká příležitost a nějakým tím směrem, pokud možno, co mě asi zajímá, takže to je Praha 5, Praha 6 a ta tramvaj na těch linkách nikdy bude jezdit, tak proč neříct třeba mladýmu Honzovi Piskáčku, aby mi odvez auto nikam na Kulaťák a dál a pohyboval se třeba z Holešovic směrem na evropskou prostě tramvaj. Zveme všechny Spartany, aby se s ní projeli na linkách 7, 10, 14, 22, 24 a 26.